Vážení přátelé, vítáme vás u dalšího souboje displejů s novou sadou. Gilcov Rávnika. S Betty a s Ríšou, takže standardní formát, který máme, otevíráme dva displejáky s tím, že porovnáváme lepší booster a následně se pokusíme odhadnout částečně i nějakou cenu toho displeje, cenu těch jednotlivých karet a tak dále a tak dále. Takže připomínám, že to je asi tak všechno. Uh-huh. Já jsem chtěl ještě říct, jak to funguje, ale to je zbytečný. Takže půjdeme na to. Sada zajímavá. Mně se líbí. Mně se líbí, uvidíme, co to dá. Betty, nebuď na půlku a pojď za náma celá. Tak. Takže tady máme displejáky, uvidíme, jak nám to, takže jedeme. Máme před sebou 72 boostrů, u každého uvidíte teda 36. Nejdražší karta je teda co? Trofy. Uh-huh. Trofy, je tam pár reprintů ze staré Ravníky a já mám výbornou kartu za 5,50. Takže děkujeme moc. Tak, a my... Buď ty nebo já, protože ten se... Tam já ti taky nechci zaostřit. Ale to musíš... Když jsme se to učili, jak to funguje, já tam mám prstíky. Takže Emara. Výborně, ale asi tam má Betty nějaký ještě foil. Nejde vidět vůbec, to není foil, nesouhlasím, ukáž mi to. Musíš to dát blíž, prdelku. Vidíš to, jak když vidíš krásně, protože tam jde vidět ksicht. No tak jako teď se oddál, já jde tam vidět ještě víc. No prostě je to dokonce hned prvním rarový expansion explosion. Tak, výborně, na, to asi nepůjde. Prostě se s náma bavit nebude. Přitom, když dám tam ruku, tak přes ruku to zaostří. Zase se mu ty karty nevím. Výborně. Tak si píšu bot. Píšeš si samozřejmě bot, no máš ještě rero ve foilu. Takže máme tam zase splitové karty, prosím vás. Viděl jsem tady na prévku to, jak někteří splitové karty hrají o obě strany. Zdravím tímto některé hráče. Prosím vás, to byla schopnost Fuse, jo? Pokud to tam není napsané, tak vy si musíte vybrat, kterou z těch dvou půlek to hrajete. Jen tak jako by the way, ježiš, já se vlastně to, jo. Dobrý, dostávám se na 35 korun. Tak, pojď. Mhm, takže zase děkujeme moc, děkujeme pěkně. No takhle to nepůjde. Se tam nechci dávat prst. Jo, ty nemáš prst, Betty má Aurelii. Krásnou Aurelii, všimněte si, já jsem si kvůli vás i ostříhal nehty. Takže, no, asi bych to viděl jasně. Dneska asi z Betty nemám šanci. Doufám, že mám šanci aspoň u Betty. Tak. Musíme se k sobě tulit, jdeme, ať jsme uprostřed. Betty na to zapomíná. Přesně tak. Ještě není, až bude vystupovat na české televizi, tak už jí to půjde. Takže co bych tam dělala, mi řekni. Vystupovala, já nevím. Gogo tanečnice nebo tak. Mm-hmm. Tak mám tady opět 5 korun. Vítáme se. Cityčko, ale tak si rejda se bod. Tak je to zatím v pořádku, takhle jsme to plánovali. Jsem zvědav, jestli se nám někdy podaří, buď teď, nebo v daleké budoucnosti, dát stav 36-0. To by bylo velmi zajímavé. Takže Beťák má Aurelii neskutečné. No, tak tady mám opět 5 korun, ale jde vidět, počkej, jo, ještě, ano, tak Divine Vinigation, to nevidím, já si to přiblížím, zase další mýtik, už druhý, dělá, když děláte token, dělá 4-4 token, bavili jsme se o tom s Arnoštem, Arnošt se nerozplýval a říkal, proč neví. Uvidíme, co ta karta umí, ale něco má, takže Betty už vede 4-0. To se nám to dobře aspoň počítá. Jo. Ale neboj se, i zde budou nějaké métiky. Tak. Možná. Co možná tady? No to je pravda.
Už jsme zažili tady tolik věcí, že my tyky ne, ale máme i foily máme, aha, aha. Tak, já si myslím, že... Musím prostě... Musím taky, ne? No, jenže to musíš zakrýt můj ksicht, víš, protože když on se snaží zaostřit jako kdyby na to, co je... Na to, co je nejblíž, je, nebo to, co dává. Vidíš to? Hm. Takže když ho děláme, tak on se snaží fokusovat nás. Tak, já mám teda tady kartičku Define Clarion a k tomu mám foiličku. Nenže, co mám dělat, když má Betty takovou dobrou kartičku? Nic, že? Takže zase nic. No, přátelé, po pár displejích, když jsem měl alespoň šanci, po pár soubojích displejů, kde jsem aspoň nepatrnou šanci, tak tady už jsem opět na staré vlně, já nevím, Betty se směje možná zase. A pozor, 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 dostávám se nad částku 10 korun. Aha, tak to děkujeme ti, Betty, za účast a Ríša, můžu to dát pryč? A Ríša... Má první bod. Ríša má první bod, protože tohle, toto... I s Arnoštkem, teď děláme Betty oblečej a stejně nám to nezaostří, protože to nemá předtím. Zkusíme to dát úplně před něj. Jestli my se to časem naučíme, minule jsme měli problémy, teď zase. Tak nic. Máš smůlu. To já mám vždycky smůlu, Betty. Tak. Takže Runaways, Team Kin, bavili jsme se o tom i ve videu s Arnoštem. Zajímavý kousek, který se zvětšuje až do 3 kantru a pak dává manu a zase je sundáte. A zase můžete zvětšovat. Tak Tarik versus... Je to hrozné, jak se to... A. Jo, ty máš fojličku? No tak to máš bot, ne? Říkali, že když je foila, takže to zvedá. Zvedá. A co to je? Silent Dart. Tichá šipka. No jo. Já se vracím ke svým 5korunovým položečkám. No. Tak... To s těm divákům nic moc neukážeme, ještě Betty tam máme půlku, tak to už jako, už vůbec. Já se zkusím odsunout, ale příště asi vezmeme jiné židličky. Buď si tady první, anebo si tady druhá, jo. Protože ono to zaměří, že jo. Mhm. Ale když toto... Tak, no, už se učíme, tak si myslím, že ten nedal asi doufám bod. Já totiž taky ne. No, to prostě... Nic moc. Tak, doufám, že jste si všimli i kódů, které tam jsou. Které tam jsou k tomu, abyste je mohli v aréně. Takže já mám to, co měla Betty. A Betty, a Betty má zase bod. Nejde ti to. Nejde. Tak, není vydáno. Zase bod. Takže to už je tak jako takových 20:1. Jo, už nám zbývají 16 boosterů. A já mám opět 5korunovou. Aspoň vidíte, jak kvalitně v tom Black Lotusu rozbalujeme, protože my to všechno necháváme pro lidičky. Bounty Agent. Já už si ani nedávám nic. Nemáme, že to tebe ty nejde, že? Já to chytnu, mi to půjde totiž. Máš dáváš zdi na čistý? Ne. Jde o to, že ty tou rukou hýbeš, on co podle mě ani nedokáže zaostřit, víš? Mozolon, takže máme remízku. Aspoň těmi remízami, ne? Prosím vás, přátelé, mám bod. Tak to je výborný, moc pěkné, protože... Neměli jsem to tady už jednou? Měl. No, tak dobrá.
No, teď si to zaostřilo pěkně, vidíš to. Takže zase, zase bod. Já mám tak display za 30 korun a Betty má tak display za 40 korun. Pořád těch 10 korun lepší, že? No, já myslím, že daleko víc teda. Tak to jsou takzvané smutné příběhy, va? Tak, musíme ještě takhle, ale jo, to je naopak, to je jako... Expansion, explosion, jo, všimněte si, že tam opravdu není ten fuse. Vyberete si jednu tu část a potom to prohrajete. Tak, já si to dávám víc jak, tak ano, smíš jíbat s tou rukou. No. Nemáš pevnou ruku, pojď. Nemám. No, vezmeš a držíš a jako já nedýcháš. Krásné. Udělali nově zase šoklendy. Já si myslím, že pro nás super, protože... myslíš, že máš bod? No tak jo, no. Ježkovi oči, viděli jste to, ona by si to fakt kvůli mě oddělala. Jako hrozné, hrozné. Ani jeden. Já nemám kartu, cože? Máš tam ten kód zrovna. Jo, to ukážeme, super, díky. Takže já nemám kartu dražší 80 korun, přátelé. No není to srandy kopec? Tak, Ioniza, podle mě se bude hrát. Sice to má 30 korun, 20, ale hrát se bude. No, vidíš? Taky. Jo. No. Myslím, že to je ve stejném možná ranku. A teďka kód. Na normálních tokenech přestanu dýchat. A nic. Tak se nehýbej. To říkal ty, že nemáš dýchat. Ty taky já. Ne. Jsou z druhé strany, prosím vás, do arény kody. Prozradíme všem, kteří to neví, až se nám to zaostří. Nevím, musím fakt zadělat ten... Ona mrká, my mám potom play ravníka. Pokud chcete tři boostry, dostanete za tady toto. Já jsem rád, že Wizardi k tomu došli časem. Ale já vím, že nesledují náš channel, ale přátelé, dojděte také k tomu, že by bylo dobré to dávat třeba do každého boostru. A když už teda, tak s nějakým kodem, aby se to dalo redeemovat víckrát. A ne jednou. Já chápu a rozumím tomu, že chcete na tom vydělat, ale musíte taky něco investovat. Není to jenom tak. Tak, co to máme? Vytahování z hrobu. Za jedna, za dva, za tři. Není tam prosím vás target, takže když ho nemáte, tak nevytáhnete. Vytáhnete jenom dvojku, trojku. Tak, a Betty, ukaž nám Niv Mizzet. No. Ne, to je Fireminds Research. Kdyby to byl Niv Mizzet, je tam víc té modré v tom maratu. Jo, já jsem se podíval jenom na ten prostředek, víš? Já jsem se podíval jenom na ten... Budeš ukazovat moje karty, mám tam daleko. A to není vůbec pravda. Bere ti to, a jen ty nechceš, aby ti to bral. Tak, ano, myslím, že spravedlivá remíza rozhodla o spravedlivé remíze. Tak jim, jako mi teď už dokonce stačí remízou, ale mám to jasný, že? Já myslím si, že k tomu, jak to je, není třeba co dodávat, protože... tak jsem se... to je neskutečné, já mám podruhé i stejný foil mám dokonce. Ritual Suit, možná, že to se to bude hrát. A k tomu mám foilišku. Tak. Midnight Reaper. Aha. Vidíš. A nic? Tak tu mám bod, přátelé. Mám druhý bod, já snad začnu otevírat šampaňské. A nedáme speciální cenu pro trofy? Foilová trofy, co? Můžete. To si myslím. 5 bodů, co? Úplně cítím, jak se to tady... Klidně jasná výhra toto. Ne, to zas ne, ale... Hele, foila. Že jsem něco vůbec říkal? Že jsem něco... Ale pozor, já se zlepšuji. Já se poprvé dostávám nad 100 korun. Stejně nemám šanci, tak to je ale takový smutný příběh. Smutný příběh a já mám... Sacred Foundry.
Oh yeah, oh yeah, Jesus, oh yeah. On nemá šanci. No, víš, na které ceny se díváme? Včera nebo před včerejškem? Před včerejškem. No tak to bych měl šanci, protože on byl... Ale je pravdou, že nevím, jestli jste si všimli, ale tady tento elfík je na Černém rytíři vyprodaný. U nás je taky vyprodaný. Jo. A možná, že se bude hrát, ale nevím, no, ty ceny, nebo ta cena se mi zdá dosti nadsazená na Rero 220, to už něco to Rero musí umět, to už to Rero musí být na modern, jo, takže za mě 120, reálná cena, až se nám přijde na to, že, a nebo se mýlím, a to je možná, ale myslím si, že nad 250 korun se ta karta nemůže dostat. A vracíme se k stabilitě 5-korunových položek. Tak, nádhera. Přijde stolika díkantry na sobě, kolik typů man jsme na ní dali. Takže maximálně 5-5. Super. To jsem si vždycky přál hrát. A co má Betty? Betty má... Já už ti to dám jenom proto, abych těch 36... No, a už bych ti to i tak dal. To je foila? Jo. Co to na mě ukazuješ? Fakt, čověče. Fakt ti lidi, vidíte to? Fakt se nám leskne. Musíme zaměřit? Zaměřuje mě. Já vím, že to fokusuje tebe. I tebe. Ne, mě ne, já tam mám oručičku. A fousy. No fousy, tak to je to nejdůležitější, co je na tom videu, přátelé. Fousy. Naše fousy. Betty a její bílé fousky, takzvané humrovské fousky. Cože? Od humra, no tak to má takové ty kadla, dobře, no. Ježkovi oči, zase se dostávám ke 100 koruně, no tak neskutečná síla. A Betty už to padá. Takže, nový, ty nemáš nic, to je dobře, že jsem vyhrál. Nový legion, a klidně nám ho ukáž. A ta červeno-bílý, borosácký, jedna. Swift. Já ani nedýchám. Ne. No, když to, a mě to půjde. Zkusí nahnout ne takhle, ale zkusí nahnout takhle. A tady já mám foilišku. Já mám přátelé, kamarádi, příznivci mě v těchto soutěžích. Mám bod. Třetí? Oh jo, třetí, no. Ta Betty tam má kupku, takže potom já si budu muset kluku sebrat, nebo co, já nevím. Tak, hlavně ať neotvírám u toho mikrofonu, ať to nemáme... Tada, dostali jsme se na hodnotu 400 korun. Do třikrát háda, není to na 600, je to jenom na 400. Kdo to ví, odpoví mi na otázku. Já jsem řekl na 400, ne na 600. Druhá nejdražší karta sady. Demon. Betty, ty už... Akorát on není podle cen nad 400. Zase Betty zná aktuální ceny. Ale jinde, já se dívám jinde. U mě je srdci nejbližší, u mě je nad 1000. Tak, Demon, co si o něj myslíte? Flying, Trample, zaplať 2, vylepši si knihovnu. To nemusí být špatné. A Betty má... co to je? Prosím. Betty má vyber jeden nebo dva, tři a lifelink. Takže buď taková pyroklazma, anebo takový lifelink. Může být dobrý, neříkám, že ne, ale v tuto chvíli Betty, promiň. A tak mi to nevadí, že jo? Ty si to promiň. Vyplácáš ty dobré karty a... Ty už jsi vyplácal, ty jsi měla Aurelii, jsi měla. No. A pak jsi měla Divine, jsi měla, ten enčák. Tak, začneme tvrdšími kalibry. Pardon. První. To je foilové? Není, normální. Jo, že mi tak
Koukáš před to? A máš tam foilu? Koukáš, já zkusím. Takže borosácky. Tachyk Legions Edge. Haste. Mentor. Může být dobrý, v tom borosu se možná bude, i když... A já mám... Tady mám Tifa. Novodobí Gonty. Je to tak? Novodobí Gonty, který má Evasion, nemá sice Detach. Zajímavé, viděl jsem to hrát, je to brutální, ale já si dám možná bod, protože já se vyšperkuju účkovým komonem v podobě Arboretum Elementála. Vrátili nám tady Convoke. Tak. Musím tu dál šustit. Prosím? Tu dál šustit. Jak od hradu dál, nebo od toho dál? Já mám loket. Ty máš loket, tak já mám dva, takže jsem vyhrál. V tom případě já mám tři. Oh. Opět se dostáváme. Opět se dostává... Betty má foilu, tak já začnu první, no. Třeba si překonám i... Takže vydali nám i Watery Grave'u. Viděli jsme i Sacred Foundry. Pěkné, ty obrázky se mi líbí. Doufám, že si dám bod. Já mám? Jo. Tak já si asi dám bod, pokud ta foila není brutální. Protože Unmoored Ego. Všimněte si, že tam je jedna věc. Že tam je, že dokonce i Landu si můžete vybrat. Jo, takže můžete klidně říct dokonce i planinu, pokud se nemýlím. Je to tak, Betty? Asi jo. Tak a foilička, hezký. To jsou pěkné. Když se podíváte, ty lokety jsou vlastně pro každou tu guildovní barvu. Jo, ten uprostřed znak, jo, krásný na té foile, leskne se, jo, vidíte, jak se to pěkně hýbe. Super, za mě super, děkuju za vod. Ale jo, ta foila je minimálně moc hezká. Je to. Jo, že... Říkám, že to bude drahý, to si rozhodně nemyslím, ale na druhou stranu... Co tam je nejdražší common on common, člověče? Je tam něco drahýho? Možná bude ten goblin, ale jinak nevím. Jaký goblin? Jo, myslíš toho Banareta? Asi jo. Oni ho nemají třeba na tom na moc drahý, no. Tak jako zatím problém toho je, že... ty obchody toho rozdělávají, jak kdyby se připravovali na třetí Vánoce. Černel troll, trample. Na začátku tvého upkeepu exilneš potvoru ze svého graveyardu, když to uděláš, dostaneš +1/+1. A neboj sacrificeni. No a Betty nás, jo, ještě mám foilu, já už jako ani takového pěkného Devious Cover Upa, Counter Target Spell, co pak Beťák? Temple Garden. A bot, no, tak nebudeme zbytečně kolem toho chodit. Je zajímavé, nevím jak to bylo někde jinde, ale opravdu tady v Ostravě lidi zareagovali na, řekněme, podle mě, jak říkala Betty, dobrou sadu. Jsou tam ty Shocklandy a bylo tady dvakrát tolik lidí než normálně. To ještě někteří nepřijeli, protože se zhlédli v jiných prvkách někde jinde, ale já taky. Já už asi dokompletujeme, takže e-zony strašně hodně a já mám nový reprint Overgrown Tombu. Co nám ještě chybí, lásko, z těch landů? Templa, Sacred, Grave'a... Myslím, že Sacred nemáme, no? O, máme dvě dokonce. Já ji teda mám tady... Ne, to Izetovskou. Z Team Ventu. To nemáme. Ale jinak jako... Jo, tím, že jsou tam ty duály, tak se to dá prostě. Vždycky něco otevřete v tom displeji. Samozřejmě může to být vždycky smutné, to jako takhle z... To prostě takhle je, no. Já mám... Mám pavouka. S rýčem. Já.
Pavoučka s Reachem a s Undergroftem. Tak, já to já zkusím. A mě to jde. Nového toho, já mám asi bodňáka, co? Nového, jak se jmenuje ten? 2.1. Jo, Snapcastera. Ale vedli jsme tady obšírné diskuze, že to Snapcastera v mnoha případech hrajete jako, jako potvoru do bloku. Jo, zejména na tom modernu to je důležitý, protože tam fakt jako, když se podíváte, tak ty potvory končí na 3 manách ve většině případů. Nebereme Anglera, který končí taktéž na 2 manách. V podstatě, takže to hrajete jako potvoru, což může ubírat jako kdyby na kvalitě té karty. Jo, takže... Aha. Hlásí se vám Praha. Tak, Dawn of the Hope. Jedna zajímavá věc. Pravidlová. Podívejte se na tu kartu. To poslechlo. Tak ano. A když je tam napsané whenever you gain, you may pay two life. V okamžiku, kdy máte 2 potvory, tak oni, tak tady toto stigruje 2x, 2 potvory s lifelingem, a jsem přesný. A útočíte, dáte damage. Tak to stigruje 2x. Jo, to znamená, že za každou tu potvoru, která je v tom. Tak, vraska. Kolikrát je mi ty druhý taky? Jo, já jdu černý. Já jdu černý. Čímž pádem z toho vyplývá, že bych si měl otevřít tu trofy. Co si myslíš ty? Že bych si mohla otevřít taky já. Ale máš to pěkné a já budu mít co dělat, abych vůbec tě dohnal, předehnal, pokud bych neměl trof... No, ano. Ještě jedna věc, kterou jste si možná všimli nebo nevšimli. Pottery Grave, super. A foliška. Ano, a já mám tady veterána, Venerate Loxodon. To jsem asi nevyhrál. Teďka uděláme vteřinový ten. Vyndáme... A nevím, jestli jste to všimli, Betty už vidí, co vyndávám a co vám chci ukázat. Ano, tohle, co vám chci ukázat, hned jsme našli na podruhé. V té sadě jsou gatey. Všichni určitě ví. Ale víte, že jsou tam ty gatey ve dvou typech. Počkejte, teď zase nasměru, kam mám jít. Ve dvou obrázcích, ano, děkuju. Jo, to znamená, že v ty všechny jsou jako kdyby... dvakrát, takže tam je kolik gateů? 10? 5 stejných, ale po dvou jinoobrázkových, řekněme. Je to tak? Já mám mythic. To znamená, že nemáš ale trofej, takže když budu mít trofej, tak ano, tak též mám mythic. Mám Svatou bouři. A já má... Tak Betty, promiň, tahle karta... Je lepší, bude se hrát teďka. Ukaž foilu. A foliška je... Pěkná. Cosmotronic Wave, který udílí 1 damage potvoře, který oponent kontroluje, a ty potvory nemůžou blokovat. No... Kolikátý mythic mám? Já mám 3. Ty máš? 2? Jsi 3. Jo. Promiň, prdelko. Už jsem já tady tím tohle. Co? Swift? Jo, co mi tam koukáš? Promiň, ty se mi tam taky pořád díváš. No jo, ty... Ha! To není možný, jako. To fakt není možný. 3. Fakt 3. A neměli jsme to dokonce proti sobě stejné? Zase mám bod. Ten mission briefing mi přináší už... Kolik nám zbývá? Kolik máš bodu? Kolik mám bodu? Průběžné sčítání? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. On tak vedu ještě. Kolik máš? 13. Ole! To jsme se nějak vyrovnali. No to ty moje mytičky. No. Tak. Je. Yeah. Je, já rozhodně je, nedostanu teďka bod.
Mhm, tak ale ty taky ne. Takže já tady mám Fireminds, jak se to čte? Research. Čte se to Fireminds? Asi jo. Mind, asi jo. Research. Tak, bez bodu, máme posledních, i s tím, který rozděláváme, sedm boostrů, žádná trofej, já bych řekl, za nás, naprostá klasika, my jsme totiž rádi, Betíku, připoj se našemu jako celá, převrátila mi očka. Tobě ne sobě. já mám prostě pořád stejné, ty, já to nechápu. Tak, Legion a Thief. Teď se nám to pěkně zaostřilo oběma, že? Uh-huh. Tak, ale já prosím, mám ještě Nero. No. Pojď, posledních šesti v boosterách aspoň. Aspoň dvě trofeje. Aspoň šest. Šest trofejí? Jistě. Teď máme vyrovnaný stav, protože já jsem se dal teďka bodík. No. Já bych chtěl mít... Aspoň podobné barvy. Opravdu ne. A Betty! Betty má licha, který je ten, já vám ho ještě ukážu, je to mýtek, tak ať má trošičku času i na obrazovce. Když si máte líznout, místo toho se podíváte na vrchní tři karty z library a potom dáte do ruky jednu. Zbytek dáte do graveyardu a ještě tam má takový page 4, aby byl indestructible a musíte ho tapnout. Jo, nezapomínejte na to. Oponent by měl připomínat i tady toto. Protože to není trigger. Já to nechápu. Fakt, tohle toto, já nevím. Tak, já mám už po 26. legionu a ty máš kamadry, takže máme krásnou remízu, kteráž to zaručuje, že máme, že vedeš o jedna. Pokud to dobře počítám, vedeš jo, o jedna. Jsem v pohodě, ne? No tak ty si, ale na to, že to vypadalo na začátku, že vyhraješ tak jako o milion, tak najednou to není milion. Já mám tady velice Richardovi známou kartu. A já mám fajn finality, takže nic. Poslední no, tři. Poslední tři. Třebaž dva. No, mě stačí remíza, já jsem minimalista, já rád s tebou budu... tak pořád... No, dělat tak rychle, ať si přátelé na tom taky pošušňají. Ano, samozřejmě remíza, tohle to jsou takové tak výborné karty, že je výborné. No. Tak. Hop. Wow. Oho. Tak. A já mám mytika. Jsem ten pod. Takže rozhodné, přátelé, tento a tento booster bude lepší. Kdo je to ten pán tady na tom? No nevím. A ten druhý, to je Ralzarek, že? Uh-huh. Modleme se k remíze. Mám černé vrátka. Takové ty. Tak to rituál, to nevím. Vyhrála si obod, já myslím, že na tom nezáleží, záleží na tom, aby Betty byla v obrazu a v obraze a aby jsme se u toho bavili. Tak. Počítej. Mám počítat? Počítej. No, počítám. Takže to já nevím, kolik má, Betty se na to dívala, ale nic mi neřekla. Jsi to nechtěl slyšet. Ne, ty tak jsi se dívala, takže proč mám počítat já? Že ty jsi takový ten... No já vůbec nevím, já se... No já taky ne, já jsem se dívala na přibližnou cenu, já se nepamatuju cenu všech karet. Fakt ne? Ne. Takže, jukneme na to, máme tady vějíř od rýši nejlepších karet, začínáme tady tím a jsou tam nějaké. Tak kolik má vraska třeba z Betty? 279 asi.
Výborně, 250. Kolik má teda ten démon? 399. Takže 400, 600 pade, 700 pade, 850, 900, 950, 1200, 1300 pade, 1500, 1600, 1700, 1700 pade, plus nějaké foily, no, 1800. A jsme rádi, máme tady ještě plno, takže když to vezmeme jenom, že tam něco je, 1900, 2000. Což jako zase nemusí být špatné. Všimněte si, jak by jedna karta naprosto ovlivnila. Kdyby tam kdokoliv z nás měl triumf, jak to najednou vyletí, takže možná buďme rádi za ten triumf. Pade, stopade, pade, počkej, já jsem tak nějak, pade, 200, 300 pade, 300 pade, 500 pade, 700, 800 pade, 900 pade, 1000 pade, 1100 pade, Aurelie. 250? Určitě, určitě. 1100 pade, 1400. A na začátku jsi mě tak drtila, Tomáš, kde jako? Máš to tu, vrazku. Demona. 1400, 1500, 1600, 1700, 1800. Takže vyhrála si Betty bodovací soutěž, jak se cítíš? No, v pohodě. Ale na cenu displeju si prohrála. Jak bylo, se cítíš? Ale to bylo i minule. Že ty jsi otevřel pár pěkných kousků a já se tě porazila na tom, co jsi byl špatně, že? No, je to prostě, přátelé, musím na tom zapracovat, asi ještě otevřu 10, 20, 30 displejů pro radost a musím mít lepší displej, než měla Betty. Takže. Uvidíme se příště. Uvidíme se příště, bude to v lednu, že? Asi nebude jo. Žádná jiná teďka sada, možná jestli něco neotevřeme, něco pěkného, nějaký signature nebo něco takového. Takže mějte se krásně. Pište básně, hrajte Magic, hrajte Magic s takovýma krásnýma slečnama a uvidíme se třeba ve Varšavě. Jo. Mějte se hezky. Naschledanou.